Badminton je nejrychlejší sport, který se hraje raketou. Jeho oblíbenost v poslední době velmi stoupá, proto není divu, že roste i množství turnajů v tomto sportu. Jeden z nich se hrál i v neděli 25. března v Praze v Raníku. Kapacitu máme 32 párů, dneska na turnaj máme 27 párů, což znamená 34 lidí, takže je to celý velký, 54 lidí padne, je to celý velký turnaj. Při prezenci se lidé rozlosují podle umístění, každý si vylosuje nějakou skupinu, hraje se vlastně ve skupinách, kde jsou 4 páry. První dva postupují do horního pavouka a spodní dva postupují do spodního pavouka a pokud je čas, tak se hraje s maximální dohrávkou. Každý pár má zaručeno minimálně 6 zápasů. V horním pavouku se hraje o poháry, ve spodním pavouku se hraje o medaile a ještě se hraje o ceny od našich partnerů. Tak můžou se účastnit všichni, kdo hrajou badminton, ale pouze amatérský hráči, je to pouze pro amatéry. Badminton turnajů mixů pořádalo sdružení Rubikon, které se každým turnajem snaží podpořit někoho, kdo to potřebuje. Je to dneska na podporu dětské hematologie a onkologie. Přijdou účastníci, zaplatí nějaké startovné a můžou přinést nějaké věcné dary pro děti z hematologie a onkologie. Není to povinné, ale kdo přijde a chce udělat radost dětem, tak může něco přinést. Vybíráme pouze hmotné dary.